Rada vlády vznikla už, když byl Vladimír Špidla premiérem a pak docela dlouhou dobu hibernovala, starali se o to kolega Jiří Bendl na ministerstvu životního prostředí, ale neměl na to úplně velkou kapacitu. V roce 2014 příchodem nové vlády Vladimír Špidla dal impuls a dohodl se s ministerstvem životního prostředí, že by bylo fajn, aby agenda udržitelného rozvoje byla premiérskou agendou, protože to i odpovídá jednak jejímu významu a jednak její nátuře, řekla bych, udržitelný rozvoj nemůže být vnímán jenom jako úzce environmentálně zaměřená agenda, je potřeba vnímat všechny tři pilíře, to znamená i její sociální a ekonomické aspekty, a právě proto si myslím, že ještě s tím důrazem na strategické řízení rozhodně patří pod premiéra, to se tedy i stalo. A došlo ještě k jedné důležité změně, a to sice, že vzniklo oddělení pro udržitelný rozvoj, které teďka vedu a které vlastně vytváří zázemí pro Radu vlády pro udržitelný rozvoj. Rada vlády pro udržitelný rozvoj je do 9 výborů rozdělená skupina expertů a expertek, kterých je v tuhle chvíli asi 250-300, všichni to dělají dobrovolně, to je docela důležité, to znamená, že pokud nedostávají impulzy, pokud nemají vlastně sekretariát, nějakou exekutivní kapacitu, tak je velmi těžké, aby tahle dobrovolná skupina třeba byla schopná přispívat do rozhodovacího procesu. Takže proto si myslím, že to, že tady máme udělení pro udržitelný rozvoj, které dneska má už 14 lidí, tak je velký posun pro agendu udržitelného rozvoje. Jenom možná ještě, co je zajímavé, že v Evropě jsme s tím svým institucionálním uspořádáním považováni za velmi, velmi progresivní stát. V běžném životě myslím si, že jsem taková, doufám, že lehce nadprůměrně ekologicky konající v běžné provozu, to znamená normálně doma třídíme. Teďka zvažu, že bych si koupila takovou tu baterii Water Savers na snížení spotřeby vody. Chodím na komunitní zahradu, mám tam truhlík a snažím se teda pěstovat si část zeleniny. Založili jsme přednedávnem komunitně podporované zemědělství také na naší komunitní zahradě, takže teďka mám vlastně každých 14 dní biozeleninu za rozumnou cenu, což si myslím, že je velká výhoda KPZ, tak a rozhodně bych každému v Praze doporučila se do něčeho takového zapojit. A takový poslední můj krok teďka z poslední doby k udržitelnému rozvoji bylo, že jsem začala včelařit.